sa tam krásne. Já jsem tady dávno neměl být. Já jsem byl dávno dole, pěkně nespoň. Nemáš úpal? Michal, hej, hej. To tam smrká zase dolu. To je menovec. Mentálne maximálne ako z toho. Na to si nejde dostala pralívatou mytickou gemerkou teda. Řející to. Vy mne natáčíte, vy sprostiáci? Bude video. To je ktoré? Tretie poschodie? Druhé. Druhé poschodie donjonu. A čo bol ten výrez? Nejaká šikmina? Výřez, tady tohle. To šik, to je velké, no. No, to Šimko si tam vymyslel, že si tam dal nějaké dřevo, víš. A je tuto? Záklenky z tých oných penovcov, čo? Ale tiež to bolo okno a tuto je zamurované, no, tu je omietka to stará. To je tá renesanční, víš. To sú renesančné dvere a tam je stará omietka. Tam vlastně bylo původně to gotické okno, víš to? A to také krpaté. No. To zamurovali. A udělali tam vlastně tady ten vstup. Hej. A to je právě to, že oni udělali strop a tady tenhle původní gotický zrušili. Tento zrušili, zamurovali, ano, ano, lebo z těch dverí se chodilo ano. Vlastně na tuto úroveň iba. A to byla taká vysoká místnost potom. 4 metry aspoň. A tu byl kozub někde, nie v tomto rohu. Také divné, hej, hej. A tu je tiež zamurovaný taký rohový otvor, toto pred nami. Krásne. Sme do okna. Ako je to vypodložené, tie dreva, no. To dávali. No, je to také ohorené. Tu robíš vlastne tie... Ešte také takto. A to si sám režeš a dávaš hranu na mieru, aha. No, pekné to je. A čo ešte, budeš parafet robiť toho? Tady tohle ešte chci přilepiť, víš? Hej. Vlastne to je tá renesanční, víš, tady to tým... Lávka. Uh-huh. No, ale... Jen tak prostě, aby to... Vidíme polodné drevo. Tu je také spárové video, lebo ja. To je pôvodné drevo, vedel si? Ešte aj kôru má. Ale to je renesančný, ne? Áno.
normálne, že...